Tady mi nějaký žlutý, bude to samý modrý, no.
On neměl jednu chybu, on měl játra, všechno měl pro psy, ledvinky. Ale pořádně to si vás. Zatím nám nastáváme dohromady do sebe. Já mu říkám, přestane, pršet a začít. Kde? Dobré, popoledne. Jari, to by se zdálo určitě o mě, co? Prtím, Zuzka, že jo? Jak jatel? No, já bych ti podala, já bych se musela vysuklat. My taky musela. A záběr tak se půjde po kolem máje, tak se bude zamírat. Ale všechny to tam. Už jsme vybírali, jsme čistili. Perfektní skleníčky, máme speciální. Já jsem to zakrokoval a mi to vyšlo přesně na 1,5 kroku. Můžeš točit, když nebyla klapka. To nově napsaný patní, ty opatře. Chci trochu přebít, Pepku? Víš? A co? Přebít, jak to neuteče. No, ale... No, to je potřeba ani prý. Počkej, tak. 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 T
Svou důvěru složuji.
svého chvál. Kapce a on se musí táhnout. Jo, jenže on zase nehraje, víš, tak můj chlap. Ty Spider by hodal, jak zravej, jak jiný. Můj nejvíc kecí. Co se jim? Na zdraví. Ještě jenom jsou skrinky. Jo, mám to, Amilo. Tam si mě utekl. Já moc nemůžu, abych si naprskal dron. Ale je? Dobrý? Metrou už, ne? Takový lidi. Jako co? Jako vůbec? Nebo až se najívají? Ne? Ještě tak, až se najívá, ale lidi nevíneka taky nevím, jakým barátem. Já nevím, jaký máte to. Něco nebo nic? Já si nepoci říct. Ty tradice, když děcka mají zájem. Máš kopice, jak máš dvě kopice? Máš ty? To je celá bílá obloha a je to místo. Máš sandále, co? No jo. Asi se půjdeš pak před ten. Jarousku! Tam je zataženo. To nevypadalo, že bych to tak to mělo. Já vím, ale ne takhle jako stabilně. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Na straše. Počkej, počkej, jednu. Jo, já to Martina, my jsme to včera nesli. My jsme to tam nesli. Ty panenky v silnici, silnici potkali je tam pod jabore, malý zelené písli, si myslí v cíva. A malička ta je má, ta je má, ta má očka jako já. Ta malička ta je má, ta je má, ta má očka, tam pod jabore, malý zelené. Thank you.
Ty jak máš kazák? Mariano, jedni si pořádně. Yeah.
voz, ta levá je aspoň. Já se cítím. A to ten melón, ale to bylo to druhé. Jo, jistě. No to opravdu pečíme. Dobře. Já to mám pět roků na hajzda, já jsem na místě a... Zadělal! Zadělal i prase! Zadělal! Thank you.
Právě když začíná bolet to úplně. Když začíná přehrát, že to není jde o vektor, ten je idiot. No to je růst. Tak ono jak si to pojede po jednou. Dobrý den.
to chceš víc? S Žulkem tady. Já se to nechávám na pivu. Já jdu. To byl dotaz, jako ne? To je to bude. Takže
František, já mě to nejít a jo. Je to dokonce také zakladají tím zemi. Syn Františka, Vladka Jezik, syn Jana Fajda, Vladišek, byl vynikající v sebi a činovníky našeho sboru. Synové zakladajícího sena, Josefa Fajda, Jakub, Jaroslav, Jozef, byl rovněž vynikající požádník a zvlášť, Jakub, byl úspěšný a všeobecně vážený předsedou a vědového bodu okresním věprým středem Čudního vědění. Na čelo požádníci Bíla byl celá Marie Křínová. Stejně jako celá této Vlasta Hladěva, který v současné je jednatelkou sporu a její manžel Alois Hladěva, pokladník. Zakládající člen Hradiče Hraduka byl mnoholetým zástupcem předsedy, prvním pokladníkem sboru. Zatímco jeho syn Hradiče Hraduka, jen mladší, byl mnoholetým jednatelkem. Pokladníkem a posledním předsedou sboru. Druhý syn Stanislav Hraduka byl mnoholetým jednatelkem a kolikářem sboru. Druhou celé rodiny Hradkovi náleží současný starosta sboru Vladislav Kakač, který je manželem vnučky Jana Vladky. Takový krásný příklad rodové jednosti je v našem sboru celá řada. Krátkosti a tokoliv dohromady zápisu a jiné dokumentace seznámil jsem vás ze 120. historii našeho sboru Hořebovička. Nyní už slavíme 125. trvání sboru a z těžkosti a lásky vzpomínáme oné generace, která byly před 120. lety pro založení. Ještě generace pozdější. Máme stále na paměti, že to bylo 120 práce, starosti, radosti, úspěchu i různých. Lásky a jednosti jsou poslání. To je gesto hasičů Bohu Kucky Bližním po pomoci. Čest a sláva sboru, dovolně co se musí to být čest a sláva všem hasičům naší vlasti. Děkuji vám za pozornost. Patron hasič opravu provedl pan Ludvík Rejčík,
Prošel večer už podou víra, stárci rozháněli déšť pod vodem a ještě. Takové počasí snad nikdo dlouho nepamatuje. Přes nepřízeň počasí se shromáždilo kolem parkety rostlinů. Jako staronou tradici se pouštím obrovy Václavské hory, které kdysi byly domenou Sokola. Hlavně nás upořádání této akce žádají stárci na konadí manželský pár. Obnova této tradice zatím do podílení občanů plně nepronikla. Přestože je to zábava velmi pěkná, která je velmi slabá, dosud je to podělečná akce. Pravděpodobně odpořádání pustí. Zástupci výboru navštěvují během roku jubilanty z řad členů a s blahopřáním předají malou pozornost jako poděkování za jejich dobrou práci. V dnešním roce to byla jednatelka Vlasta Záběrová, Josef Horák a Rostislav Vondrášek. Okresní požární rada Združení hasičů Čech Moravy Slezska, okresní výbor Brno-Vlkov, pořádají v průběhu roku školení pro zranitelné strojníky, preventisty a jiné. Těchto školení se zúčastnili možnosti. Řada členů pracuje na různých místech republiky, nemohou se uvolnit, a potom není možné školení obsah. Přínosem bylo letošní školení ve Rybu a strojníků v Balčicích, kde Petr Kvapil získal osvědčení preventisty obce. Pravidelně provádíme komunikační výzvy s požárním vozidlem, kterých postupně zaškolujeme mladé řidiče a strojníky, aby nedocházelo k situaci, kde se sejde člověk požáru a jeden řidič. Požární vozidlo ujede pouze několik stovek kilometrů, přesto se dělala technická prohlídka každého půl roku. To by se mělo do budoucna snad změnit, prodloužit transport technické prohlídky. Ve zprávě za rok 1993 jsem konstatoval, že jsme nebyli vyzváni k žádnému zásahu požáru v obci ani okolí. Letošní rok byl naopak velice rušný. Řadou požáru a nešetřili nás ani v době nejkrásnějších svátků v roce na to přímo na 4 dny, kdy muselo několik mužů opustit teplo svých domů a jeli k požáru do druhého rohu v Šerešicích, kde se kromě Ořechova sily dvě jednotky z Živlochovic a veřejný úzvar z Brna. Bohužel se jednalo o pravý poplach. Takový lidé mezi námi žijí, kterým akce tohoto druhu dělají potěšení. Další zásah byl hned 2. ledna, abychom to nezapomněli a nevyšli ve cvíli. Požáru jsme měli celkem 17 krát. Výrobu požáru Slovenice odrušila, vyhlášení poplachu se vždy nejde do 15 minut v nočních hodinách. Měli si to uvědomit i občané, kteří naši činnost podporují, pozorují za okny, teplý pokoj a kritizují. Řada členů je rozstřičena po celé obci a nikdo nestojí u domu a nečeká, kdy bude obrat sirénu. Některým požárům se nám podařilo přijít ještě ke svém zápisu za veřejný požárným útvarem Židlochovice. Myslím si, že letošní výjezdy co do rychlosti a četnosti byly opět hodně profesionální. To vám přečtu přehled výjezdu v roce 1998. 23. požár Tichovice sklad požárního sboru. 25.3. požár kontejneru Ořechovic zemědělské družstvo. 30. požár chata a tráva do Rostnice. 30. požár smetí a branky u Hvoru v Ořechově. 21. námět do cvičení v Střelici. 34. požár branky u Hvoru v Ořechově. 24.5. požár Tichovice Ořechov Marienburka. 5.6. požár Rostnice Králova. Červen Lehrad, požár Rodinného Rumu. Červen Silvojce Kůlna. 21.7. požár Obrý Vračice. 22.7. požár rodiní domy v Dolní Polnici. 23.7. požár obydlí a koupaň Prahu. 6.8. požár Kůlna z Dřevěn Radostice. 5.10. požár auto na Pěrovci Ořechov. 10.11. požár do Jižerešice. 24.12.2030 paní Poklaj Žerešice. Celkem 17 výjezdů. Mimo skutečný zásah také pomáháme dovozem vody při různých soutěžích prostatňaseckých zborů. Pohonné hmoty nám vždy příslušné organizace uhradí. Při výstavě obecního vodovodu jsme pomáhali firmě IMOS při tlakování vodovodního přivaděče. Z rozpočtu obecního úřadu bylo čerpáno v letošním roce 1000 korun záloha na elektrickou energii, 41481 korun vysílačky, 527 korun vysílačky světelná tabule, 22 691 korun pracovní hodiny, 1556
63 460 celkem. Dovolte mi, abych při této příležitosti poděkoval také obecnímu úřadu a starostovi panu Janu Matříčkovi a celému obecnímu zastupitelstvu za podporu a dobrou spolupráci a věříme, že bude stejně dobrá i v příštím roce za vedení nové starosty paní Ludmily Čmerové a zástupci pana Miroslava Pěšky. Během celého roku bylo odpracováno mimo zásobu požáru. 270 hodin přibližně v provincii vodních zdrojů je čištění a čerpání rybníka či důležité techniky, která hlavně po zásadu si vyžádá výrazně vodu. 155 hodin na vodu být požární rybníka a 850 hodin přibližit na zajištění kulturních akcí. Závěrem bych chtěl poděkovat všem členům, kteří se podíleli v průběhu roku na činnosti zboru, obětovali svůj volný čas a spánek za pomoc pro občanů. Děkujeme pro všechny jejich rodinným příslušníkům za pomoc a pochopení. Letošního roku jsou hodně zdraví, osobní pohody a spokojenosti a těším se na další obrovskou práci. Věneček 39 511 Kč, hody cvíromekodějské 34 808 Kč, hody václavské 15 221 Kč. Dovoz vody od lakování budovaného obecního vodovodu firmy Limos 825 Kč. Celkový příjem 100 633 Kč. Vydání. Hotovení pozvánek na nový rok 1000 Kč. Občerstvení na výroční schůzi v roce 98, 2664, odvod za příspěvkové známky 2300 Kč, věneček vydání 26 782 Kč, hody cilindrometodějské vydání 29 984, hody václavské 17 246, poštovné obálky a dobnosti 648 Kč a vypostaví výročí členů 1776 Kč. Vydání celkem 82 300, zůstatek 31.12.1998, na hotovosti 18 333 Kč, stav na běžném účtu byl bez pohybu 5046 Kč. To je celková pokladní zpráva. Thank you.
Činnost, kterou provádíte. Ta práce vaše je nebezpečná a vy vykonáváte ochotně a nezištně. To v dnešní době není každému samozřejmé. Tady jenom zazvoní siréna a vy jste ochotní, ať je to v noci nebo v sváteční den, v neděli, v rodinné slavnosti, vy se seberete a určitá skupina vyjede pomáhat jiným spoluobčanům. Tak za to je potřeba vyslovit velké ocenění. 120 roků, když vydrží nějaká organizace při životě aktivní, tak to svědčí o tom, že ta organizace je založena na nějakých kvalitních základech a zásadách. Nebudeme rozebírat na jakých. Vy sami dobře víte, že na odpovědnosti, ochotě a obětavosti. Co to bylo výjezdu za těch 120 roků? Co to bylo těch ochotných lidí, kteří se vystřídali a automaticky ty generace vychovali další svoje následníky pro vykonávání této služby. Nebylo potřeba žádných náborů, žádného nějakého agitování. Ti hasiči automaticky sami jsou pořád starší a ti mladí, pořád je tam, jsou ti nástupci. Za to také patří poděkování. Kolik se zachránilo majetku veřejného i soukromým osobám, tím po vaší pomoci. Během roku hasiči je normální spolek, jak několik ostatních obcí. Ale když přijde nebezpečí a postižení, tak každý pozná, že hasiči to je něco jiného. Tím přijdou, když člověk je v tísni a převezmou za to postiženého jeho starost a vlastně bolest nebo zkrátka pomohou v té pravé chvíli a to se ocení vždycky, až člověk to prožije osobně. Ale osobně ta vaše práce dostává ocenění a jako je hodnocena jistě nejvyšším oceněním. Také bych chtěla vyzvednout tu společenskou důležitost hasičského sboru Hořechově. Protože hasičské hody v Ořechovičkách to je největší akce kulturní v roce, která se týká snad velké většiny občanů. A vy ji zajišťujete samostatně na trvání kolik dní, za každého počasí, ale dokonce až s tím pozbíráním těch papírků, kolem parketu. Bez jakékoliv pomoci nebo podpory nebo finančních, takže za to vám taky patří velké poděkování. Co se týká té úřední stránky vztahu obce a hasičů, my bychom byli rádi, abyste měli vybavení a technicky zázemí takové, jaký si zasloužíte. Budeme se snažit a usilujeme o to, abyste měli moderní pomůcky a to zabezpečení tak, jak by mělo být.
já bych osobně byla ráda, kdyby přišel zákon, nebo byla ta možnost, aby ty zásahy byly ohodnoceny finančně těm jednotlivým členům. Možná se dočkáme ty doby. Jsme rádi, že se tady bude vodovod a že budou pouliční hydranty, které možná vám trošku usnadní nebo ulehčí tu vaši těžkou práci. Ještě říct. Tak ještě závěrem jednou bych teda chtěla vám všem poděkovat, kteří se zúčastňujete aktivně života ožechovských hasičů a také patří poděkování vašim rodinám a manželkám, které to trpí a zkrátka se tomuto vašemu režimu podřízení. Tak vám přeji všem hodně zdraví, abyste neměli žádný důraz hlubší zásazí a také rodinnou spokojenost a všechno nejlepší do tohoto nastávajícího roku. Vážení přáteli, vážení hosty, vážení požárníci. Jsme rádi, že jsme zase opět přišli mezi vás, tak jak bývala mezi náma určitá rivalita a spolupráce v letech minulých a v letech současných. Vyslechli jsme tady vaši krásnou činnost, bohatou činnost, hodně práce, hodně úspěchu, bylo tady hodně vyznamenaných členů, jistě právě. A tak vám chci popřát do dalšího života hodně štěstí, hodně úspěchu. A tak, jak jste to táhli těch 120 roků, tak abyste to táhli ještě pořád dál. Jinak všem členům sboru, i rodinám, manželkám také přeji všem hodně pevného zdraví a hodně úspěchu. Děkuji. Děkuji bratru Kozlovi za jeho přednesenou zdravici a žádal bych, jestli má někdo další ještě něco do diskuze, kdo se přihlásil. Je tady paní Naďa. Vážení přítomní bratři a sestry, dovolte mi, abych jako zástupce okresního sdružení hasičů okresu Brno venkov pozdravila vaši výroční valnou hromadu. Ze zprávy vašeho předsedy je vidět, že se vám ve sboru daří dobře. Je to především zásluhou vaší píle a myslím si, že taky velkou oporou vašeho obecního úřadu. Také ze zprávy pana Horta vyznělo, že slavíte 120. výročí založení vašeho sboru. Já si myslím, že za tu celou dobu, já teda váš sbor neznám až tak jako hluboce, ale myslím si, že jste udělali velký kus práce a proto bych vám chtěla popřát do dalších let jako pevné zdraví hlavně a mnoho elánu do další práce. A všem vyznamenaným ještě jednou dodatečně blahopřeji za starosty okresního sdružení, který se dnes mohl dostavit. Děkuji. Má ještě někdo nějakou Má ještě někdo něco do diskuze? Ale bože, připojte se. Já jsem tady dneska tady jako šofér, ale to k vašim práci, jo, ohodnocení, jste si řekli, já bych vám chtěl poblahopřát k tomu, že v dnešní době, takový ty živelní době, máte tak bohatou činnost, že držíte pohromadě, že se vám, já řeknu, hasičský sbor, protože jednou jsme sdružení, jednou jsme Marovská jednota, pak jsme asi sbor dobrovolných hasičů, ale jednoduše jsme dobráci, že se vám tu i členská základna rozrůstá, což se na mnohých místech na okrese neděje. No a požádat bych vás chtěl, abyste měli strpení, že teda ten okresní sekretariát tak nefunguje, jak by měl. Jednak jsou tam kádrové věci a jednak prosím vás, ne, že nejsou peníze, ale máme tu legislativu tak dobrou, že i do ty kolonky, kam ji potřebujeme, nemůžeme dostat. Čili teď tam ty úřední hodiny budou tak nějak všelijak. Ten náš člen sdružení možná bude pracovníkem okresního výboru, jo.
to u sboru požární ochrany asi. No a co se týče dál, tady bylo naznačeno tak nějak, že ty technické prohlídky u dobrovolných hasičů za toho půl roku, že jsou nějak moc brzy, že ve směsta auta najedou víc kilometrů k technickým prohlídkám než k požárům. Tak prosím vás, zase jsou to mezilidské vztahy, kdy nechce v současné době na ministerstvu dopravy někdo ustoupit, ale připravuje se ten na rok 2000, že by se mělo chodit po dvou letech. A že by to teda bylo rozumný a víme všichni, že ta technika je zastaralá, že máme nejstarší techniku v Evropě. Dále prosím vás, já jsem se v poslední době zúčastnil několika jednání v takovém tom širším měřítku, kde se hodně hovořilo o budoucnosti. Tak víme, že naše republika se snaží dostat do Unie Evropské a že teda Unie zase vůči nám má požadavky, abychom všechno měli, jak legislativu, v který máme strašné mezery, v pořádku, co se týče požární ochrany. Takže teda je naděje, jestli tam chcem ty 2000 nějaký drobný jít, já v rok si přesně říkat nebudem, takže do té doby i ty vztahy mezilidské, vztahy dobrovolní z povolání, že teda budou a ta legislativa musí být vyřešena. Vzor se nám dává v Rakousku, kdy teda, prosím vás, hasičů z povolání je minimum. Že asi takové obce a města, která jsou na úrovni krajských měst, nemají hasiče z povolání. Ovšem jináč se k tomu staví podnikatelé, jiný je to vžitý systém, který se u nás taky nějak rozumně bude zavádět. Tak to je na takové uklidnění vaše. Jináč bych vám chtěl popřát, abyste nejenom dobře prováděli zásahy, aby se vám taky dařilo na těch soutěžích, kterých se zúčastňujete. No a abychom se zase v příštím roce, to je už rok 2000 bohužel, jo, tady všichni tak sešli a mohli si hodnotit ty výsledky ještě lepší, než jaký jsou. Dále bych teda vám, nebo zastupci obce chtěl poděkovat, protože vy máte velmi dobré mezilidské vztahy, já to nazvu takhle ty kategorie, čili spolupracuje obec s hasičema. To na mnohých místech není a je to vidět, že podle toho ty sbory pracují, je tam chuť práci a prostě je to tak, jak by to mělo být. Tolik jenom tak prosím vás, abych vás neunavoval, co se připravuje, ono je to tak na celý večer vykládání, jo. A chtěl bych vás požádat, nebo vaše vedení, abyste nezapomněli o posloupnosti, kde se to ještě vyšší vyznamenání, který už někdo, co má za zásluhy, může dostat samozřejmě zásluhy. No a nakonec toho života, to prosím vás, musí tomu asi člověk být 60, může dostat zasloužilýho hasiča, anebo řád svatýho Floriána. Víc těm lidem dát nemůžeme. To nadávání to už dají občani, jo, ale aspoň to medaily, abych mému tak trošku tu dušičku spravil. Děkuju. Já bych chtěl poděkovat panu Šajdovi, je to má, řekl nám to pěkně a ono se nám nasliboval vždycky za každýho režimu a tak, jak to bývalo. Takže, co já bych k tomu chtěl říct, zaprvé vám děkuji za pozvání na tak významné výročí, jako je 120 let hasičského sboru, takže vám za to děkuji. A řekl bych asi tolik. V dnešní době, která je takhle ekonomicky kritická, je velice obdivuhodné, kolik občanů této obce je ochotno ve svém volném čase, dokonce i únik ze zaměstnání, se věnovat tomu, co je potřeba vykonávat pro dobro občanů, firem této obci. A pro mě je velice překvapující, že zasahujete i do kompetencí sousedních, dokonce i dále ležících obcí. Je to
velice potěšující, že jste ochotni pro to všechno udělat. Nasazujete svoje zdraví, svou práci, svou fyzickou sílu. Děláte pro to všechno, abyste zachránili majetky dokonce pro vás i neznámých lidí. Občanů, který vy vlastně ani neznáte, nemáte k ním žádný vztah, citový ani fyzicky jakýkoliv. Což je velice překvapující a jsem velice rád, že v takové obci jako Ořechov tohle existuje. Je to doopravdy, jak už tady nějaký předřečník řekl, že je to málo kde. Jsem velice rád, že jste ochotní pomáhat, dělat, fyzicky pracovat, náročně pracovat při stěhování uhlí a tak dále. Já ty požáry vaše ani tak neznám. Ale že jste i ochotní věnovat svůj volný čas, nejen svůj soukromý čas, ale rodinný, pro různé kulturní akce, aby se i ti druzí občané tady potěšili, aby měli radost z života, což je potřeba se před vámi velice hluboce sklonit a popřát vám do této činnosti, ať hasící nebo té kulturní, hodně zdraví, hlavně fyzické síly, abyste pořád měli ten reál, který máte, vychovávali si ty svoje nové nástupce, protože ti staří už ta síla ubývá, známe to, jsem taky v té elitě trošku těch starších, takže už to všecko vím, jak to je, proto je potřeba to všechno zhodnotit a je potřeba to říct kladně, je potřeba se sklonit a já vám do toho přeju, do té naší práce, do té kulturní činnosti hodně zdraví, pohody. A vy si říkáte, bratři a sestry, já se omlouvám, že jsem to nepoužil na začátku. Nejsem znalý těch vašich finesů, které vy tady máte. Takže bratři, sestry, vážení přátelé, hodně zdraví, pohody, síly, všeho, co máte. Ale ať ta sirena co zní co nejméně. To je moje přání vám. Devátým bodem je usnesení z naší výroční členské schůze. Prosil bych Dvořáka Michala, aby se ujal slova. Pro dobrovolných hasičů Ořechov 1, konané dne 15. ledna 1999, po hostinství Peška. Výroční valná hromada po vyslechnutí všech zpráv a diskuze přijímá následující usnesení. Za prvé schvaluje zprávu o činnosti za rok 1998, zprávu o hospodaření, zprávu revizní komise. Za druhé ukládá všem členům organizace za A. Přispět k rozvoji a propagaci hasičů v obci, podporovat práci výboru a zúčastňovat se veškerých akcí, za C. Získávat další členy hlavně z řad mládeže. V Ořechově dne 15. ledna 1990. Já bych vám chtěl všem poděkovat, že jste se zúčastnili naší výroční členské schůze. Pořád vám hodně zdraví v příštím období, aby ta sirena, jak už tady bylo řečeno, moc nehoukala, ale abychme vždycky, když zahoukala, aby bylo opravdu ochotných těch 5-6 lidí vyjet a zachraňovat ty hodnoty těch našich spoluobčanů a i majetky jiných podniků. Věřím tomu, že to tak bude, tak jak to bylo, protože techniku, kterou tady máme, když je zastaralá, jsme si dovedli do dobrého pořádku. Máme přezutý veškerý kola na tímhle nový gumy. Je auto ve stavu dobrém a opravdu chlapi vyjíždí tady do těch 15 minut. Což se dá kvitovat jako že jsou to opravdu málem profesionální. Takže ještě jednou vám všem děkuji a teďka se nerozcházejte, bude podaná večeře a chvílečku si se tady pobavíme, protože máme proč, protože 120 let výročí trvání hasičů něco znamená. A ještě na závěr bych vás chtěl všechny pozvat na věneček, který pořádáme 6.
druhý v Orlovně, v Ořechově. A chtěl bych, abyste trošičku agitovali, aby nás tam nebylo 150, aby nás tam bylo aspoň 250. Protože si to zasloužíme, aby ti lidi tam přišli, aby opravdu tady ta atmosféra potom společenská byla lepší. Děkuji za pozornost. Thank you.
Zakládající člen hasičů Ořechovičky. U mě to moc dlouho svítit nebude. No, zkus. Dobrý? Jo. Vinec, ne to.